Tak, máme tady na výběr, že se dostanete do toho, nebo dostanete souženky, při odmítnutí zaplacení, vám budou všechny zabránit. To nám zabaví. Ale jako teď nebo teď na místě, když ho budeme zaplatit pokutu. Buď to zaplatíte pokutu, ano, on má vystavený papír, že je to zabránit. Takže když to zaplatíte na místě do toho pokutu, musíte prostě nebrat. Co mají tu pokutu přesně? Žebrání. Žebrání. Bohužel je to na kamerách. Ale to není žebrání. Ale oni hrajou, oni nežebrají. Já jsem si říkal, že to je za žebrotu, to by mě jako nenapadlo, víš, jakože... Já jsem myslela, že ten zákon jako je o tom, že prostě nesmíš hrát, jakože to není jako, že nežebráme, že to je divný, ne? No, je to klasifikovaný jako žebrota. I'll be on my way. I'm gonna ride this highway. No, tak na ulici vystupuju tak 4 roky, 4-5. Nejdřív to bylo hodně často, jako. Na ulici teda ne, spíš metro, tramvaj a tak, to dělám furt vlastně. Protože v tramvaji a v metru, v jedoucím metru nebývají policajti. Už se mi stalo, že mě 2krát chytili ty samý a tak už jako chtěli se mnou začít správní řízení, jo. A jako ne, že třeba byli proti té hudbě obecně, ale že se to prostě nesmí. Stal jsem dneska ráno v 9. Já furt na to nadávám, jaká je tady s tím situace. Když prostě v jiných zemích je to úplně normální a to vždycky těm policajtům říkám, jako v Paříži je to úplně normální a oni, no tady nejsme v Paříži, tady jsme v Čechách. Hraju blues a blues vždycky bylo na ulici. A vůbec každá dobrá hudba vyrostla na ulici, že? A třeba Aztec bluesmenů, nejeden bluesman se proslavil na ulici. Můžu jmenovat John Lee Hooker, můžu jmenovat Buddy Guy. Dneska Buddy Guy je žijící ještě stále a prostě dělá milionový koncerty, že? Hey baby just before I go, 'cause it's time, little girl, I won't be back no more. Tak poprvé jsem dostal pokutu na Budějovický, asi zhruba před půl rokem a tam mi dali 100. Byli docela jako slušný, odměřený, ale 100. A pak mě chytili ty samý
nechtěli mi teda říct číslo svého toho odznaku, to služební, ale většina těch policajtů si myslím, že tomu ani moc nerozumějí, protože každý říká úplně něco jiného, jo. Jeden řekne, běž s tím na palačák, tam můžeš hrát, jo, druhý zase řekne, že nikde nesmím hrát, že to je žebrota. Když chci vědět, za co mě pokutujou, ať mi řeknou tu vyhlášku, to číslo, tak řeknou, to je žebrota. Kapsy potají, a těm, kterým to vadí, tak si raději šeptají. Tak, je to víc samozřejmě z různých zákonů nebo relevantních právních předpisů. Namátkově je to samozřejmě vyhláška hlavního města Prahy číslo 14 z roku 2000, která ošetřuje žebrání na místech, kde to je zakázáno. Může to být zákon o přestupcích. Kromě zákona o přestupcích to může být zákon o provozu na pozemních komunikacích například. Je to ještě spousta dalších například zákonů nebo předpisů, které lze v tomto případě nebo v těch případech těch pouličních hudebníků nějakým způsobem zohlednit. Po druhé nebo po třetí, když přišli, tak zase ty samý a dali mě ke správnímu řízení. Hned se mě ptali, jestli mám litr v kapse. Byli docela slušní, říkali teda, že hraju fakt dobře, ale že jsem blbej, že jsou tam kamery. No. Tak jsem se nevšiml. Ve vzdělaných zemích se to řeší tak, že přijde velmi pomalu dvojice policajtů, to jsem viděl třeba v Londýně, kteří se pohupujou do hudby, dávají najevo, že jsou součást scény. No ale tak pomaličku se blížejí k těm muzikantům, pak většinou nastává taková úsměvná debata, kdy ty muzikanti říkají, a tady se opravdu nesmí hrát, no tak to nevadí, tak já vám zahraju ještě jeden valčíček, 3 a půjdu pryč. A oni říkají, no, ale fakt by bylo hezký, kdybyste šli hned. Agresivní přístup je, že dobře placená městská policie, která se bojí nezaměstnanosti, zasáhne i hned, zabaví ti kytaru, peníze. Já jsem sám hrál několikrát na ulici, je to publikum nesoustředěné, je smíchané, nikdy nevíš, kdo po tobě co hodí, je to určitý druh dobrodružství hudební. Já jsem spíš proto, aby to doplnilo místa, kde je smutno, kde se nic neděje. Třeba ty nekonečně smutné sídlištní prostory nebo i před těma proklínanejma makrama. Basker opravdu musí vyplnit prostor nějak a to většinou v českém folku není. Basker nesmí být introvert, musí hrát pro děti. Zatancuj si, holčičko, neboj se, pojď blíž, maličko. Jestli se ti to líbí, táta tě políbí a dá nám do klobouku pár mincí, holčičko. A nebo někdy daj rodiče peníze svým dětem a tak je učej pohybovat se světem. Hezky. You were basking on the streets in Prague, so how it was? Well, at first we bussed down by the river because we heard it was illegal. So we thought we'd go and ask the police, and we thought maybe we could buy a license or something, maybe we just needed permission. And they said, you're not allowed to busk in Prague 1, but Prague 2 or 3, we don't know. We didn't even know where Prague 1 or 2 or 3 or where that was. So we just thought, oh well, we'll just try and hide a little bit. Are there any restrictions about basking in music?
There are some places in central Auckland where you have to get a license from the council, but you just fill in the form. It doesn't cost anything, and they give you. And how do you get the license? You go in and you give them your name and address and your phone number and all that, and they give you a little piece of paper and it says you're allowed to. That's it. Do you pay anything? No. Really? I don't know whether this is true or not, but this is just a theory about Prague, because I was amazed how many restaurants and cafes say live music, like all down the roads, like live music tonight, live jazz tonight, live this, live that, and we're thinking, where all these musicians come from? And I think because people aren't allowed to busk, then they have to get a gig in a restaurant. But if you can't busk, then you're more likely to go and play in a restaurant for 3 hours for hardly any money, because that's all there is. So it kind of robs everyone a little bit, maybe. All the countries we've been into would be England, Ireland, France, Italy, Spain, Portugal, Austria, Switzerland, Germany, Croatia, Slovenia, Poland, Slovakia, Czech Republic, New Caledonia, Australia, Hong Kong, Singapore. The only place we've been told that we couldn't play was a few places in northern Italy, mostly it was Pisa and Venice. And then Florence as well, and a few places. But it's never problems, you know, the police comes, says, you can't play, go away. So no fine? No, we've never been fined, and I've never heard of anyone ever being fined. A town without music is worthless. I agree. For the city, it's fantastic. It brings in a lot of tourists because, well, essentially, and then I'm not only a busker, I'm a professional musician, so I play in lots of places. Towns pay me to play music because they want to advertise, to be touristy. They pay our band, they hire us. Usually they pay us at least €1,000 to pay for a 1 hour show. That's the rate, the going rate in France, right? And so when we play on the street, we do the same thing for free. Right? So the town gets the same show people don't know, and they have a €1,000 show for free on the street. That's really good for them, because people remember that and they talk to people and they say, oh, this town is really cool, they had a fantastic show. It's really nice. So. Tady je budova soudu. Justice, já? We always were very, as mankind, was very interested in seeing people playing music or making street theater or jugglers or showing their talents. And I think that is a great joy of public space. It could of course be too much of the good thing. So sometimes you have a fantastic amount of this kind of stuff. Then the city of course must organize it in time and space and say there can be
so many at a time in this square and so many at a time that square, and you have to organize it. So it's delightful and not a problem. I heard in Copenhagen that they tried to ban it. They have allocated it to certain hours and certain places, saying that it's not all the day, but it's at the end of the day when people walk home, that's your time. It's not very nice to have an office and you have a Chilean band playing El Condor Pasa for 6 hours a day in front of your window. People presenting their talents to other people is highly attractive. It's worth something. Lesy, černé, černé lesy, proč nad námi mraky visí? Sestra bratru hlavu myje, do války ho vypravuje. Bratříčku můj milovaný, kdy pak domů vrátíš se mi, sestro moje milovaná, vyjdi z domu 3krát z rána. Jednou si dávno mě vykradli a tohle reakce na to. Jsem prostě, nebo ukradl, prostě hrábnul tam, no. A teďka to zkoušel, ten mi tam hrábnul nějaký bezdomáš 2krát. Jednou se mu to vůbec nepovedlo a po druhý mě rozházel akorát po zemi a utek, protože se lidi na něj začali vrhat. Nejdřív teda velká euforie, že mohla se hrát všude, mohlo se téměř všechno. Úžasná atmosféra, ty lidi byli kamarádský, prostě takovou atmosféru, která byla v těch 90. letech, než to tady začalo město utahovat, to se obávám, že už se nevrátí. To opravdu byla svoboda. Kdysi po celé Praze se tomu věnoval, vlastně tomu hraní, tomu báskrování, klub pouličních umělců. Tam se platilo 100 za měsíc a bylo to po celé Praze. Karlův most, Praha prostě. Jakoby sebevědomí těch úřadů se potom lednu 90 jakoby rychle odumřelo. Tam vlastně se na začátku, tam člověk přišel, dalo domluvit prakticky cokoliv. Dá se říct, že od toho ledna 90 se vlastně jakoby všechno dělo na ulici. V té době opravdu stačilo se na té ulici postavit a jenom dělat téměř cokoliv a vždycky se u toho zastavili lidi a zajímali. Pak se to začalo kazit vlastně ze dvou stran, dá se říct. Za A ze strany toho úřadu, který vlastně pochopil, že ta Praha 1 je nějakým způsobem cenný území a že se to dá zpeněžit. A druhá věc, že se to vlastně chytly další subjekty, který pochopili ještě mnohem lépe než ty úředníci, že je možné to vlastně s nějakým způsobem zpeněžit, což byl první, kdo se z toho chytil, byl ten spolek Sdružení výtvarníků Karlova mostu, který vlastně velmi rychle si domluvili, že ten most si pronajmou oni a že už tam bez jejich souhlasu nikdo hrát nic nebude. Přišel 93. nebo 4. rok, to už se nevzpomínám. A najednou prostě nás začali odsaď vyhazovat, že to má nějaký sdružení výtvarníků, že to dostalo od Prahy 1. Tak se tam vybíralo 24 korun denně na 2 hodiny. No a potom se to zdražovalo, až to bylo 100, pak to najednou byly 210 korun za metr čtvereční. No a potom najednou přišel správní poplatek 500 korun za čtvrtletí a potom prostě 1000 korun za rok.
A roku 2000 Sdružení výtvarníků zavedlo pro muzikanty a pro umělce, pro báskry konkurs. Člověk buď to projde, anebo neprojde. Když neprojde, tak oni nejsou povinni to odůvodnit. A ještě za to platíme teda 1000 korun. Ta komise tomu vůbec nerozumí, protože ani jeden z těch lidí nikdy na ulici nehrál. Takže nemůžete... To se počkej fotit. Jako, on má právo vás odsud vykázat. Jo, my jsme tady právě čekali, kde pršelo, tak jsme si tady jako vydali. To což se jako tady nesmí. Nesmí se, jo, fakt ale jako... nevybírali se ani peníze, ne? Jenom si... Ani to se nesmí, no. Musíte k tomu mít povolení od té společnosti vlastně, která má pronajatý ten Karlův most, vlastně kluci tady ochranka ty ho spravujou. To znamená, že vlastně pokud jim neukážete, mají takový žlutý povolení, pokud jim vlastně neukážete to žlutý povolení, tak se tady nedá hrát. A další věc je, že dokonce tady můžete hrát jenom písničky, které zahrajete před nimi a které oni vám schválí. Ty lidi, kteří tady hrajou, tak hrajou vlastně furt dokola stejné věci, jo, protože oni nemůžou hrát nic jiného. Je to jenom schválená produkce, za kterou můžete vybírat peníze. To znamená, zahrajete 3 písničky, které prostě vám oni schválí a to musíte projít konkurzem. A v tu chvíli už můžete hrát tady jenom ty 3 písničky, nic jiného. Já mám pocit, já jsem tady hrál v 93. roce, když ty povolení nebyly. No. A na jednu stranu to bylo fajn, na druhou stranu se tady válely všude láhve s červeným vínem, potom i injekční stříkačky. Možná, že by to bylo trošku horší. A je pravda, že když třeba, než se to tady začalo víc regulovat, tak tady byli třeba ty bábuškáři, kteří tady jsou stejně, ale jsou v Karlově ulici, že jo. Když se tam jde a jsou tam ty bábušky a jsou tam fakt ty hnusný obchody odporný, tak to jsou lidi, kteří byli tady, no, dřív. Myslím si, že opravdu to zase vyhání určitý druh lidí, který se sem stejně dostávají, ale který sem fakt nepatří a který tady v Praze hodně je, jako fakt různý podivný druhy žebráků, zlodějů, kapesních. Však třeba teď je baliti přičítím, aby nebyl průšvih, kdybych tu dál hrál. Doufám, že jsem vám trochu radost udělal. Na celou Prahu se konkurs nedělá, ale dá se hrát, jestli si dobře vzpomínám, na 2 místech. Protože prostě bohatí lidé a vlivní lidé z Prahy 1 se postarali o to, aby se na těch místech hrát nedalo. Dalo se hrát asi na 4, tam jsem hrával. Potom začali chodit třeba vlivní, bohatí, nějaký bývalí STB, právníci, nyní současní právníci různých politických stran. A říkali mi, že si budou stěžovat a že jim tam vadím. Bylo to třeba v ulici na Příkopech, vložně Václavského náměstí, kde jsem dřel, když jsem si opravdu nacvičil nějaký program, makal jsem, tak jsem se živil dobře, ale těm lidem to prostě vadilo. Tak se prostě místo z povolení A, což znamená, že tam může být třeba buben, dostalo do povolení C přes magistrát, což znamená, že se tam nemůže nic téměř. No, já jsem tam hrával dlouho. Ale byl to hardcore v tom smyslu, že tam mají podniky kolem, takový ty různý prodeje toho skla, různý mafie. Takový třeba bulharská, srbská a jako občas prostě, když tam někomu vadíš, tak třeba, nevím, naproti v tom krámu pustí třeba fakt jako total muziku, že nemůžeš hrát. Ale samozřejmě, protože by to bylo rušení klidu, tak ji třeba za minutu vypne. A takový jako zvláštní modely, no. S tím jsem se taky setkával po světě, ale tady to je speciálně třeba od Rusů, nějak určitýho druhu Rusů.
Prostě přijdou Italové, začnou tancovat, začnou hrát, začneme se zpívat, začneme hrát, 3 minuty hrajou a on prostě pustí tuhletu muziku úplně v jiném rytmu na schvál, v jiný harmonii, pak ji zase vypne. To ne, to ne. Je to škoda, já teda už v Praze nebydlím a teďka, když někdy tou Prahou procházím, tak mě to vlastně chybí. Stal se z toho takovej podivnej jako divný obchody, divný restaurace. Žádná z těch restaurací mě neláká k tomu, abych si tam sedla, dala kafe, i když třeba bych na to měla, ale jako vůbec mě to neláká, vůbec to nemá tu atmosféru, ale připadá mi, jako jo, je ta Praha jako krásná, krásně opravená a strašně se dbá na tu čistotu a čistotu těch stylů a aby to všechno bylo dobře jako opravený, ale pak tam prostě jsou krámy, které prodávají matriošky a já nevím co a vůbec to nemá to ducha, prostě ztrácí se ta jedinečnost, ta si myslím, že je pryč a myslím si, že právě ty pouliční muzikanti hodně tomu dodávali. Doktor říká mi, že zas bude líp. Doktor říká, zas bude líp. Doktor říká, že bude líp. No to si Podařilo se mi utajit vám, že to dnešní zpoždění vzniká tak trochu ve spolupráci s Rádiem Česko. Hostem je totiž Dalibor Zíta, redaktor z Rádia Česko a jeden z mluvčích iniciativy Baskerville, která bojuje za práva pražských pouličních umělců. Baskerville, jak jsem se dovtípil, vychází z toho anglického výrazu busking, tedy vystupovat na ulici. A já se ptám, pánové, proč ta iniciativa vznikla vlastně? To je ten stav pouličních umělců a hudebníků v Praze tak špatný? No, podle nás ano. Ta iniciativa vznikla protože se stále za hraní na ulici dávají muzikantům pokuty. A to se nám nelíbí, to nám připadá jakoby v první řadě jakoby nesprávná věc. A protože jsem taky hudebník, teď už ne tolik aktivní hudebník, ale jeden čas jsem jezdil taky do ciziny s nástrojem a hrál jsem na ulici, takže jsem si to vyzkoušel v několika zemích a zjistil jsem, že to, co v Praze je skutečně jakoby pro člověka problém, tak v cizině absolutně žádný problém není. Někdy táto, ty a já se ženem do cíle, jako žokej na třínohý kobyle. Se snažíme furt dál a dál. Když tam jako na úřad řekneš, já bych chtěl povolení hrát, prostě na tom oni ti prostě pošlou SMS-ku, takový kód a takhle to vlastně funguje, že se tam dá hrát kdykoliv během dne prostě. Tam je takový ústřední náměstí, na tom se tak jako nejlíp hraje, kolem jsou ty kavárny a tam si prostě můžeš normálně vytáhnout odzesík a tam si můžeš hrát a vlastně je to jakoby tvůj prostor, takže jsme tam takhle hráli prostě koncerty, tam třeba vedle byl klub, vedle toho, kde jsme bydleli s těma kamarádama, takovej, tam vždycky byly takový večerní koncerty, taky open mic, my jsme taky občas jsme tam vystupovali, no a když třeba lidi potom šli ven z toho koncertu, tak my jsme rovnou naháněli jako k nám na Práh a říkali jsme, přijďte se k nám a tam jsme si jamovali, až přestanem mít strach. Pro jakoukoliv uměleckou produkci na pražských ulicích v současné době platí povinnost záboru. Ten zábor se nezískává úplně snadno a rozhodně to není tak, že by člověk se ten den rozhodl, je hezký, svítí slunce, mám chuť jít hrát na tu ulici a šel by a stoupnul si tam, ale musí si ho vyloženě jakoby vyřizovat. Trvá to teď už 14 dní, tuším, dřív to trvalo měsíc, ale prostě člověk na to musí nějakou dobu na to čekat a žádat si znovu o to každý měsíc, vyplňovat spoustu lejster, formulářů a navíc potom může hrát jenom asi na 3 místech a ta místa se pořád mění. A vede to nakonec k tomu, že skutečně jakoby ten busking provozují skutečně hlavně ty vytrvalci. Zásadní rozdíl mezi
tím, jestli někdo žebrá nebo jestli provozuje busking a pouliční umění, tak je v tom, že ten žebrák se snaží primárně vzbudit soucit lidí, zatímco ten basker nebo ten pouliční umělec tak se snaží vzbudit spíš údiv a obdiv těch lidí tím, že ukazuje něco, že umí něco, co jiní lidé neumí a umí to dělat dobře a umí to dělat tak, aby to přilákalo pozornost těch lidí. Ten pouliční umělec ten veřejný prostor spíš obohacuje. So fucking crazy you can't follow them. Žebrák si klekne a předstírá duševní nebo tělesnou újmu. Basker naopak prodává svou radost ze života. Svátek hudby ve Francii, tak ho vyhlásil tamní ministr kultury, takže tam to šlo ze zhora všecko a u nás to byl hrozný boj, protože my jsme se vlastně rozhodli to udělat úplně ze spoda, úplně jako sami za sebe. A to zpíval Famo, tak děčku. To vlastně byla první věc, na který jsme se rozhodli si ověřit, jestli je vůbec o tu problematiku zájem a jestli ty lidi v těch ulicích rád chtějí. Okrovka se rozhodla přidat se ke svátku hudby, protože vlastně to byl podobný proud, podobný záměr, to znamená teda nějaký alternativní nebo nekomerční formy umění, které jsou dostupné teda všem, nejenom těm, co si můžou dovolit je zaplatit. A ta myšlenka toho umění v ulicích pouličních hudebníků je nám hodně blízká, protože vlastně to je to, co náš klub se vždycky snažil dělat, otvírat cestu tady těm nezávislým nebo začínajícím projektům a kapelám i jiným uměleckým uskupením. Z začátku jsme přemýšleli o tom, jak to celé pojmeme, jestli si můžeme vůbec dovolit vystavit ty lidi tomu, že můžou vlastně dostat pokutu, když na té ulici budou hrát. A jako nejsnažší, jak to udělat, bylo zaprvé to ohlásit jako veřejné shromáždění, normálně podle zákona, podle ústavy. Aby tu umělci mohli hrát na těch ulicích a nemuseli mít zábor veřejného prostranství, tak jsme jim všem prostě dali petice a udělali jsme z nich petiční stánky, protože ze zákona o petici, tak vlastně petiční stánek nemusí být dopředu vůbec nějak hlášen. Natírat celý svět na bílo, motiválně volarnu, milujeme bílo barvu. Bílá, komu by se nelíbila, bílá rána, bílá noc, bílé není nikdy moc. Čumáci, vy jste snad šílení, okamžitě nechte bílení, kdo se někam neuchýlí, za chvíli bude celý víc.
začátku teda proběhla úřadem s magistrátem zajímavá výměna e-mailů, kdy se nás snažili přesvědčit, že to neodpovídá veřejnému shromáždění. To dokládali úplně nesmyslnýma argumentama. Tak jsme se snažili přesvědčit zase o tom, že je nám to jedno, že to stejně uděláme. Policie ku podivu se na tom prvním svátku by vůbec neukázala. My jako organizátoři jsme s ní vůbec nepřišli do kontaktu, to až při těch pozdějších akcích. U nás bylo vlastně zakončení jednoho svátku hudby, kde většina těch účinkujících nebo kapel nebo lidí, co se přišli nějak angažovat, tak potom měla afterparty u nás v klubu Volkrovka, tenkrát ještě v Bubnech. A den na to se teda stalo, že u brány zvonili úředníci z OSA a chtěli teda vědět, jak to je s těma autorskýma právama a jestli náhodou někdo třeba nehrál převzatý písně místo vlastního repertoáru. Nicméně nám slíbili, že těch návštěv, který k nám podniknou, bude zase víc. My jsme vlastně na tuhletu akci, na ten druhý svátek hudby radního Lukáše Kautského požádali o to, aby nám na tu akci dal záštitu. A on nám vyšel vstříc a opravdu nám tu záštitu dal. Takže jsme měli oficiální papír od něj. Celkem jsme očekávali, že když za prvé je ta akce nahlášená jako veřejné shromáždění, za druhé ty muzikanti zase měli všichni petice a za třetí, když na to máme i oficiální záštitu, jako z oficiálních míst, tak o tom prostě policie bude vědět, že o tom bude vědět a že nás bude tolerovat. Opravdu nás velice překvapilo, že to tak nebylo. Já vám rozumím, že chcete proti tomu protestovat, mě to taky přijde postavit na hlavu. Jo, myslím si, že tomu městu naopak to prospěje, když takovéhle akce na veřejnosti probíhají, ale bohužel prostě platí tady nějaký pravidla. V jednu chvíli nastala celkem absurdní situace, kdy jsem šel do těch vlastně nejexponovanějších míst Karlovy ulice a přišli dva policisté s tím, že si ty hudebníci mají ten klobouk schovat, že můžou hrát, ale ten klobouk si mají schovat. Ukázal jsem jim originál té záštity od radního Kautského a oni řekli, kde je tu psáno, že ty hudebníci smějí mít klobouky. Tak jsem jim ukázal tu naší žádost, ve které se to vyloženě píše. A ten policista mi říká, to máte tady na tom papíře. Ale kde? Je to tady na tom papíře. A já jsem mu jako trpělivě vysvětloval. Tohle je odpověď na tuhle žádost. V té žádosti se píše o kloboucích. Tady na tom papíře to je to potvrzení o tom, že my ty klobouky smíme mít, že se s tím počítá. To je ta záštita toho. A on mi říkal, dobře, ale kde to máte napsané? Tady na tom papíře. Ta akce se povedla, byla krásná. Jeden Američan, se kterým jsem se tam bavil, tak říkal, že který tady už několik dnů předtím byl, tak říkal, že takhle přesně si představoval Prahu, že vypadá, než jsem přijel.
všechny projevy umělců. A dokonce, pokud se ptáte na pouliční umělce, tak to je to, co nám tady chybí. O 10:30 ve velké zasedací síni Nové radnice. Konstatuji, že zasedání bylo řádně svoláno a byli na něj pozváni všichni členové zastupitelstva hlavního města Prahy. Má někdo dotaz či připomínku? Vážený pane primátore, vážení zastupitelé a vážení občané, já jsem zde dnes za sdružení Baskerville a jelikož naším tématem je především umění a hudba a protože by možná neuškodilo uvolnit atmosféru v sále, tak jsem se rozhodla požadavek Baskerville dneska zaspívat. Proč je tak náročné získat v Praze povolení k veřejnému uměleckému vystoupení, vyplnit stoch papíru a měsíc čekání a pak bez udání důvodu dostat zákaz ke hraní. Nemá to na starost žádná hudební komise, však odbor dopravy ten nejlépe hodnotí umělce a pak dle vyhlášky hudební dostane pokutu. Občané, nediv se, je to přece za žebrotu a my jen chceme, aby se ve středu Prahy vrátila hudba na ulici. A to nehledě na to, kdo je s kým zrovna v koalici. Chceme během jednoho dne získat možnost povolení a vybrat si místo ke hraní na kulturním oddělení. Nechceme vytvářet další akustický smog, ale udělat směrem k dalším evropským velkoměstům pozitivní krok, aby v rámci evropské struktury i Praha byla opravdu městem kultury. Děkuji. Děkuji za příjemné zpestření dnešního věru těžkého dne, ale vnímám i to, co tam bylo slovně obsažené, nevnímám to jenom jako lár pulár. Tím byly vyčerpány...
Potom vlastně zavládlo trošku ticho po pěšině, nevěděli jsme, o čem se jedná, ta komise radní, tak nás vlastně nepřizvala ke svým jednáním a z ničeho nic jsme se dozvěděli ne od nich, ale z médií, že se nejedná o nějaké změně a není žádný návrh, ale že ta změna už je na stole a že nastává zítra. Pouliční umělci, zejména ti v Praze, už nebudou muset platit pokuty po 2 letech happeningu a upozorňování na komplikace baskerů, tedy pouličních umělců. To vypadá, že mají vyhráno, že se nemusí už bát pokut. Ve studiu je mluvčí občanské iniciativy Baskerville Dalibor Zíta. Vítám vás tady. Dobrý den. Dobrý den. A po telefonních linkách vstupuje do vysílání i mluvčí magistrátu hlavního města Prahy Tereza Krásenská. Dobrý den. Dobrý den. Omlouvám se, ale dáme přednost panu Zítovi. Je to opravdu vaše velké vítězství? Berete to tak? No my to tak zrovna nebereme jako nějaké vítězství. Pokud je to pro někoho vítězství, tak je to vítězství pro veřejný prostor v Praze. Přistoupili jsme k tomu, že to necháme zcela otevřené, že uvidíme, jak to bude fungovat, když nebudou žádná regule ve smyslu toho, že si pouliční umělci musí chodit pro různá povolení, papírování a tak dále. A říkáme tomu takový, řekněme, zkušební rok, abychom viděli, jak to bude fungovat. Takže v podstatě už není potřeba chodit vůbec na ten úřad a žádat o jakoukoliv registraci, jakékoliv povolení. Je možné hrát v podstatě téměř všude, kdekoliv v Praze. A je to prostě obrovský zhub, přesun od naprosté předregulovanosti k naprosté svobodě. Vlastně po tom, co padla ta barikáda toho zákazu hraní v ulicích, tak ta Praha na první pohled ožila. Já když chodím učit třeba Celetnou ulicí, tak všude vídám opravdu hodně kvalitní hudebníky a dělá mi to radost. Například jsem zvučil jednu kapelu, druhý den jsem ji potkal, jak hraje právě v Celetné ulici, a ta kapela, která teda byla hodně profesionální a hodně měla vysoké požadavky i na co se týče nějakého financování, tak potom byla schopná normálně hrát na ulici vlastně jen tak pro potěšení, kde ta jazzová zpěvačka tam úplně se rozplývala, tak to bylo krásné. Well, it's a massive change. It's a massive change because last time I was here, actually I busked around here somewhere, but now look. I think some of the restaurants and things are, at first they seem a little bit wary, a little bit not sure about all this. Some musicians playing by us, we're not sure if we like this or not. But we've been finding that the clients in the restaurants like us, and they come over and they put money in our hats. So I think it's actually good for everybody. It's just it's a change in culture. It's just a matter of getting used to it, I think. Yeah. Tequila! Samozřejmě máme i druhou stránku toho, kdy obyvatelé některých ulic přímo v centru města si stěžují na ten hluk a tak dále. We were in a place we were allowed to be. It was near the coal markets, I think. And we were busking and we actually got quite a big crowd. It was great. It was going really good. And then there was one guy who lived upstairs
who came down, and he was just really aggressive. He was like, I don't want you here, it's too noisy, go away. And we went away because we just didn't want to cause a scene. He was like, I'm going to call the police. And message for buskers. Keep doing it. Do it. Practice. Get really good at it. My prostě jenom chceme, aby tady byl nějaký konsenzus, aby byli spokojení všichni.